Najväčší súčasný trend e-commerce marketingu je proste riešiť nejaké trendy namiesto toho, čo je podstatné a fundamentálne pre značku. Takže neriešia sa brand kódy, ale rieši sa AI a ďalšie veci. Takže je taký fetiš z neustálej novosti a naháňania toho nového, ignorovania toho, čo funguje. Ale hlavně se do toho pustit, vrhnout se do té akce a učit se v té praxi, on-job training. Že fungují věci, které jsou jednoduché a funguje to být jiný než ostatní. Rada pre začínajúce podnikateľa, ktorú som dneska spomínal, je, ak na nič nemáte, stále máte seba. Dělání vlastních značek, unikátních výrobků a podobně, takže jako ten trh se nasycuje hezkýma značkama, už to přestává být taková legrace a toho místa se tam zužuje. No. Jít do toho naplno a trošku přestat přemýšlet a mít koule a trošku to nakopnout. Stop.